Vrchol sezóny je tady. Jsme vidět první problémy, no a je to gól, který jde. Teď je rychlá kombinace, která opět míří v další nakonec vítězí, to jsou boli města Rychlera, Matyáše Schindlera. Schindler se otáčí a prostě to věc ten balonek utíká. A Adam Delong, že mi to vše. Delong, tady ale znovu Matouš Burian je v dobré pozici, Matouš Burian a pravá strana tribuny Aluminia už slavila branku, bylo to pouze do košní sítky, no ale dočkala se teď, protože Adam... Slavíš se Black Angels. Bálek teď má prostor, Hubálek na... A je to gol, tak... Hubálek zvyšuje na 4-2, pardon, na 5-3. Výborná pozice pro Rostislava Gatnara, ale nakonec je to branka a na... Pažák, Matejčík, Kerber už je zpět v brance a bude se po druhém, nebude se po druhém vylučovat, protože...